Ahoj, ahoj, já vás zdravím u dalšího pokračování z našeho hraní na serveru FeedBeast Beyond. A já jsem teďka zapnul nahrávání a vůbec nevím, co budeme dělat. Vůbec. Takže se na to musíme mrknout. Tak už vím první věc, takže třeba bychom si mohli udělat sleeping bag, sleeping... Já jsem totiž byl na vlně, vidíte, že mám nůžky u sebe. A budu potřeba teda udělat nějaký karpe, takže počkej. Ze dvou vln uděláme tři karpentry a teďka si uděláme sleeping bag. Jo, sleeping bag. Ne sleeping bag. Tak. Takže máme sleeping bag, který kdykoliv můžu položit a vyspat se. To jsem chtěl udělat taky ve videu, abych to měl všechno hotový. Tak, co se tady změnilo? Tady jsme to trošku dostavili, přidělali jsme tady inverted grey lamp. Možná, že se od minula změnila podlaha vlastně, to mi teď došlo. Změnila se podlaha, přidělali jsme to na tyhle ty factory bloky, tyhle ty. Mně se to také zdá lepší. Možná, že mám, jo, mám i víc v FPSek o dost, třeba o 20. Protože tam to se fakt tak jako míhalo a bylo to špatný. Takže jsem to tady jsme to trošku, tady tohle to jsem dělal já. Tady zase grey lampy. Tady je to furt stejný. Tady jsem přidělal nějaký tyhle ty baterky, tady jsou nějaký ty světla. Zase baterky. Tady jsem přidělal další crafter, protože mám na autocrafting už spoustu dalších věcí, což dneska budeme dělat. A já asi teďka vyndám tohleto. Ať se mi trošku nabije ten kapacitor, protože potřebuju craftit a potřebuju i v noci, když tak je tak. A tady jsem udělal novou místnost. Tady si pamatujete, byla ta chodbička. A tady jsem udělal novou místnost, která bude sloužit k tomu, což uvidíte. Tady je to takový, jako kdyby to tady mělo pokračovat, ale... Zatím je to tady také hnusný a zatím nemám v plánu ani to nějak předělávat, jo. Protože tohle to zatím potřebuju, jedině, že bych to prostě celý posunul někam pryč, ale... Takhle to tady zatím vypadá, já tady budu dělat nějaký věci. Tady bych teoreticky mohl postavit pece na stýl. Tady se mi líbí tyhle ty dvě trávačky, ty jsou pěkný. Taky se vám tak líbí. A... Uvidím, jak tenhle ten prostor využiju, ale určitě ho nějakým způsobem využiju. Pak další věc, co jsem chtěl dělat, tak bylo udělat Void Ore Miner Controller, ale ne Void Ore Miner, ale Void, ten druhý miner, ten, co není na orečka, ale je na to druhý. Když si kliknu Void, tohle je ore miner a tohle je resource miner. A resource miner nám udělá to, že nebude těžit orečka, ale bude těžit kobl, písek, klej a prostě takovéhle věci. A to já budu taky potřebovat, takže... takže bychom si ho taky mohli vyrobit. Já to potřebuji netherrack, mosstone, endstone. No to zatím asi necháme, ale určitě si ho budu potřeba vyrobit. Jinak, tady vám ukážu, co to vytěžilo. S tím... Že jsem si z toho bral hodně glowstoneů a hodně goldu. Takže by tam bylo určitě o 20, myslím, že jsem si bral 23 gold ore, takže podle mě takový stack to určitě natěžil, možná přes stack. A glowstoneů jsem si vzal takových 10, 15, jo. Takže to by bylo natěženo víc. Tak, došlo k malému střihu, potřeba jsem tady něco vyřídit. Takže tohle to natěžilo, opravdu toho glowstoneu a goldu by bylo o trošičku víc. Já ten gold si teda asi vemu. A tady ho také předělám. I když já jsem to počkat, ne, dáme to sem, to bude mnohem rychlejší. Mnohem rychlejší. Jo, to je o dost rychlejší. Tak, a já teďka přemýšlím, co uděláme teda první. Já jsem přemýšlel, že bychom udělali generátor písku.
Tam někde dole, no asi tady bych ho udělal, generátor písku, že by byl, tady by byl generátor písku, protože my potřebujeme spoustu skla, spoustu, já jsem teda tady udělal docela dost toho skla, že my bychom si mohli teoreticky udělat solárku nějakou, co mi chybí na tuhle tu solárku velkou úplně, to mi chybí jeden glowstone, zlato, a to je všechno, a železo, to uděláme, tak jo, uděláme si další solárku, která se bude kraftit dlouho. Takže já tady vezmu nějaký železo, ten glowstone ten tam hodím. Takže glowstone tam hodíme, zlato, teda železo hodíme nějaký sem. Tohle to si vezmu. Nějaký hodíme sem, ať to jede paralelně. Co tady je vůbec? Tady není nic. Tady je spousta dřeva, to můžeme hodit dovnitř. Jo, a já bych potřeboval pomalu. Ono teda teďka to nebude tak extrémně nutný, protože jak vidíte, tak mě tady už dochází diskový pole, už mám 96% plno těle těch disků. Takže já bych potřeboval zvětšit to diskový pole, ale pokud vycraftíme další tu solárku, tak já myslím, že spotřebuje takovýho materiálu, že když se na to koukneme, ono to tam je vlastně vidět. No, tohle. Takže tohle spotřebuje 220 a 680 dřeva, jo, takže ono mi to takovou, jo, 768 skla, takže vidíte, že ono mi to docela ušetří, jakoby, místo. Available missing, 77, ty jo, ono toho chybí docela hodně. To zlato už by skoro mohlo stačit, teda, to bude stačit určitě, koukám, to už je takový hotový. To jsem hotový. A já vím nějaký ještě tady tohle. Mám to připíkat sem, protože to je výrazně teda rychlejší. No, to bude fofr tady. No, ono to rovnou peče, to je úplně bomba. No, a já budu potřebovat udělat teda alloy smeltery a sawmill. Ještě jednou, takže já to asi rovnou udělám. Alloy smeltery. Budu třeba tři pece. Protože tím to budu přepejkat, jo. To je jako, vidíte, tady spotřebuji další železo. Kapacitor by tam mohl být. Jo, a ještě stejně budu potřebovat jeden, ale teďka to teda tady vyrobím, tak. A ještě potřebuji sagmil. Sagmil a sagmil. A teď přemýšlím, jak to udělám, ty jo. Jestli já bych ty sagmily neudělal dva, protože já potřebuji, když budu dělat kobel, tak to potřebuji dát na štěrk a ze štěrku já budu muset ty sagmily udělat dva. Určitě. Tak já vyrobím tohle. Budu potřebovat dva. Pistony já teda nevím, jestli tam nejsou náhodou. Ha! Tak to šlo docela dobře. Tak a jak se jmenují ty kabely, já jsem zase zapomněl. Konduity. Vemu si asi ty klasický, tyhle červený jenom. To mi bude stačit. A tohle, nějaký čestky, chestky, akáciovi. Tak, a ještě budu potřebovat jednu věc. A to je, a tohle to dám teda kraftit. Hola, tady je docela dost železa, tak to je bomba. Tak zkusíme solárku pětkovou další. Už to půjde. Yeah. To se bude crafty bylo mi strašně dlouho, ty jo. To bude úplně masakr dlouho trvat, ale uvidíme. Necháme se překvapit. A já teda, jo, ještě budu potřebovat, jak ono se to jmenuje. Potřebuji kobl. Jak se dá vyrobit kobl? Crusher, sawmill. To není. Carpenter, macerator, sagmill. Hej, ne, teď se dá vyrobit. Cobblestone. Tak dobře, dáme, jak se vyrobí ten, jak se to jmenuje, dopíčám teď v okno. Oko v koule. Obsidian. Obsid. Ty byla o tady nějak hodně, ne? Obsidian, tak. No, to je šísel nějaký, hergot. Obsidian chci z Minecraftu, ale obsidian. Jo, on je tady hnedka, OK. Alchemy table, to ne.
Casting, world kitchen, chiseling. Ježíš, to je trapný, proč mi to nenajde? Já si nespomenu, jak se to jmenuje. To je z thermal expansionu. Thermal. Geothermal. Já jsem to nedal to. Já jsem zvyklý, že mi to dělá takhle, tak. Takže. Pulverizer, sawmill, induction smelter, compact, magma crucible, fully transposer, igneous instruder, jim tady není. Je tady někdo online? Není, já jsem tady sám. Pomoc! Pomoc! Já vím, že to dělá z lávy a z toho to dělá cobblestone, já si teď prostě nemůžu vzpomenout. Redstone funnel, pulverizer, sawmill, induction smelter, ne. To taky ne, taky ne, magma crucible ne, to taky ne, fluidron to taky ne, to taky ne, to taky ne, igneous instruder, co to dělá? Igneous extruder. Co dělá igneous instruder? Ježíš Mara, stisknutí. Já to zkusím dát do Google. Já se teď prostě nemůžu vzpomenout, tyjo. Já jsem úplně nějaký úplně vymletej, tyjo. A Vírka tady není, já se ho nemůžu zeptat. Ale teďka. Protože cobblestone generátor tady klasický nebude, že jo? Jo, tak to bude ten igneous extruder asi. Takže to bude opravdu ono. Já tohle to smažu. Igne. Tak, tak to vyrobíme. Sutinový kolečko. Invarový, tyjo. O, mám na dva, dobře, nemusíme dělat invar, to je pozitivní velice. Sklo máme, piston tam možná, cože? Jo, já jsem nevyrobil tohle. Piston tam teda už očividně nebyl. Cože nemám? Dřevo. A nemám dřevo? Jo, ono to všechno spotřebovalo, ty jo. Tak jeď. Dej mi těch 6 dřev, výborně. Tak, igneo. Takhle, hej, lak. Dobrý. No to nejde z tohohle dřeva, ne, jsem si říkal. To zase nemám sklo, mně chybí jedno sklo. Sand, hele, mám tady dva, tak já jeden použiju na sklo. To je takzvaná bídácká sklová, prostě není sklo. Igneo. Tak, výborně, já zkouknu, jestli to je ono. Je to ono. Tak. Takže mám igneous extruder. A nyní se. Jak to budeme napájet? Já to asi hodím vždycky na zem teda. Takže z igneous extruderu to musí do sawmillu. Tady se udělá štěrk, tady se udělá cobblestone. A tady se udělá z písku, teda takhle, štěrk, písek a sklo. Jo, takže já donesu kýbl s lávou a vodou. Takže, počkej, nemám bucket. Bucket, já mám dva, tak to je velice lákavé pro mě. Takže do jednoho vemu vodu a do druhého vemu lávu zde. A vložíme to tam, já teda samozřejmě to ještě nemám napájený, ale to se změní. A když já tady hodím, to musím jako přivádět nějakou trubkou, tam nemůžu vložit jako... to je blbý. Proč to tam nejde vložit? Jak se dělají takový ty tanky? Tank.
No co pak to, já bych mohl tu vodu, to není problém. Jak jsou ty tanky teda? Jsem chtěl udělat portable tank asi. Jo, to bych mohl udělat. Z něj by to tam mohlo jít, podle mě. Portable tank? Ten základní, takže uděláme tohle. Děláme tohle. Ježíš, ano, to sklo. Mám tady gravel, mám. Tak, makej. Tak, rovnou se to vypeče. Máme, jak to, že jenom dvě ty skla? Jo, už se peče další. Tak. To bylo jenom takhle, ne? Tank chci. Tank, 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 tank. Tenhle ten bych taky mohl. No, nic, udělám tam ten. Jo, ono to je takhle. Tak a teďka, když to teda tam hodím, portable tank basic. Já nevím, jestli na to nebudu potřebovat ten. No, uvidíme. Tak a když teďka hodím tu lávu, tak ono by se to mohl nasát, ne? Bo jako ne, jo. Dobře, a když si tomu tu lávu a dám tam vodu. Si to taky jako nevíme, jo. Nemusí to být napájený. Já to zkusím ještě teda hodit to napájení do toho. Nebo je tady ta baterka někde? Ale tady jsou ty kabely, napojí se? Nenapojí, tak to je docela trapný, jo. Takže jo, já to můžu udělat kam až vede. Ona vede takhle sem, tak já to udělám tady odsud. Takhle. Tak. Tady už to nemusí být, děkuju. Hej, ono to neumí nasát tu vodu? Jo, hele, už to něco dělá. Jo, to se napojí, počkej, já tomu nerozumím teďka teda. A nejde tam fakt dát ten kýbl? Já jsem s tou petele teda teďka jako. Jo, počkej, já už jsem tam také hodil do toho, jo, to je hustý, jasný. On to tam dá kráma jedním kýblem, trapně. OK. A teďka už by to mohlo dělat tak jako. Dělat také rychle, jo. Ale on už to jede, ty vole. Tak udělalo to štěrk. A ten štěrk já chci, aby hodil do tohohle. Sem hodím taky tohle. Tady budeš mít push, ne, půl vlastně. Půl zleva. On si to nechce vzít, ten gravel. Půl. Ne, push tady musí být. Takhle už to jede. A tady zprava musí být. Push. A už to tam rve. Už to dělá písek. Oho, teda sklo. Tak to je parád, a on jak to generuje rychle? On to generuje rychle jak prase, jako bacha na něj. Takže počkat, já potřebuji udělat ty kapacitory. Capa. Jo, tady mám dva. No zkusíme to takhle. Dip. Určitě. Co je? Už je to zasekaný, nebo co? Tak. No to trošku urychlíme. Už je omezený, no, tak on si tady bude dělat zásobičku. A tenhle ten jde úplně nejpomalej. On teda peče po třech, jo, nebo měl by. Ale do něj taky musím ten kapacitor vyrobit. A já tam na něj mám možná i autocrafting. Capa, craft, ano, tak vyrob. Hotovo, to bylo rychlý. Abych si tam měl udělat elevátor, ty jo, to by bylo možná docela šikovný. Tak, pojede teďka rychlejš. Jo, jede to docela dost rychlejš, tak to je dobrý. To je dobrý. To není energie. Jo, je, ono se to ještě nabíjí. Jo, jasný, já jsem dal ty kondíky, jasný. No, takhle mě by to úplně bohatě jako stačilo, jo. Já tady dám takhle klidně zatím dvojitou čestku. A doprava dáme, ono to nevidí tu čestku.
Jo, bere to, bere to. Super. Tak jo, máme generátor skla. A to je velice pozitivní. Co vůbec ta naše solárka už je vykraftěná? Tak vykraftilo dvě. Jo, oni se vykraftějí dvě vlastně. Tak to je hustý. Takže máme dvě. Počkat, ale když my máme dvě, tak v tom případě můžeme udělat tu jednu šestkovou, ne? Solar. Solar 6. Na to potřebujeme. Jo, na to potřebujeme ty diamanty drobný. A blaze rody. To ještě nemáme. Zatím to teda musíme nechat takhle, no. Budeme muset někdy do nedru. A já nevím, kolik máme těch dia. Dia 11 oreček, no to není moc, jako. Jo, ale takhle nám ty čtyřkový, jako, takhle už generujeme kolik? Tak málo, co to je? Jo, to každá dává 512, čiže, když je to ideální. Input 200, to je jak málo, ne, hele. Jo, protože ono je to plný, jasný, už to došlo. Já teda asi napojím ten miner, protože teďka už bychom měli docela dost generovat. Se teda naplní rychle velice. No, výborně. Jo, to teďka už máme pořádný input, ale ono už je to stejně plný, koukám. Takže my generujeme 1000 teda. Já myslím, že tyhle ty pětkový. Kolik oni mají ten input? Jo, 512, no a když tam jsou 4. Tak by měli mít jako 2000, ne? No to je jedno. Prostě generujeme, to je podstatná informace. Tak, takže máme generátor na sklo, který budeme potřebovat na další soláry, jo? Já teda nevím, kdybych třeba vykraftit další. Tak co mi chybí? Chybí mi tyčky. Chybí mi železo, sklo, mi chybí 770 skla, jo? A dřevo. Jo, takže předpokládám, že to, ježišmarja, já jsem tam určitě neudělal na něco, aby to tady, i když mám to tam zaškrtlý furt. No vidím, snad by to fungovalo, no, potřebuji teda hodně dřeva, koukám, na další solárky. Tak snad, no to já pak když tak natěžím. Ale, další věc teda, kterou bych chtěl udělat, pokud máme tento zlato, ještě mu tohle, schrábnu si tady ten zbytek skla a tenhle ten zbytek železa. A zkusíme si vykraftit tu věc, která se jmenuje miner, ale tenhle ten Void Resource Miner. Takže potřebujeme na to 4 bloky. Potřebujeme na to Endstone, ten si vyrobíme. Ne, nemám tam ještě, nemám ten střed. Tak ho vyrobím. Když už budeme mít tohle. Potřebujeme ještě tohle. I to sklo tam mám, ty ještě jsem si vyrobil tohle. Tak, pak potřebuji mostoun. Takže vemu stone. Vemu chisel. A pak potřebuji ještě sandstone. Udělám ze všech. A potřebuji ender. Dá se to ještě rozpustit na ty... Kde to mám tady? Dá se to ještě rozpustit. Už se to nedá rozpustit. OK, nedá se to rozpustit, že mám enderperly. 4. A rozpustíme tam 4 enderperly, tedy dáme 4 sandstony, z toho se nám udělají endstony. No. Takže to máme tohle, jo, ten šisel. Já potřebuju, to tam nepotřebuju, tohle potřebuju. Já potřebuju most. Já potřebuji klasický mossy stone. A ten tady asi já nezískám. Nedělá se to náhodou z cobblestone třeba? Cobble? Zkusíme. Tady asi není ani...
Cobblestone, já se na to ještě kouknu, takže miner a potřebuju na to mostone. Jo, on se dá ve fluid transposeru, když se tam dá voda, tak se dá udělat. To bychom teda mohli. A chiseling. Když se dá číslovat. No počkej, já potřebuji získat, nepotřebuji ho vycraftit. Mossy stone. No to je jedno. Když tak uděláme, to není problém tam dát vodu. Kýbl s vodou. Tak tady už máme, jo, už se na to dělá. Já vezmu kýbl s vodou a uděláme si to asi teda tou klasickou metodou přes magma crucible. Ne, počkám, ho teda vlastně rovnou tady udělat. Tak a tam se narvalo co? Tam se narval cobblestone, OK. Tak to si vezmeme, tady hodíme kýbl, naplníme to. Vezmeme si, počkej, kolik tam toho je? No. Vezmeme si 4 kobly. A udělají se nám 4 mostouny. Takhle. Akorát, že to bude strašně dlouho trvat. Tak a já vemu takhle, no pak takhle. 3 endstouny. A tady to takhle nějak dám. A rozšířím naše působiště Enderlisídu. Mimochodem tyhle ty bych mohl třeba sklidit. Aha, další seed, výborně. Další dva, aha. Takový seed. Škoda, dá se z toho něco dělat vůbec? Biomesh. Tak to je fakt super, že se to dá dělat biomesh, který předpokládám, že vůbec nevyužiju. Dřív se z toho dal dělat normálně ten materiál, no, to byla docela výhoda. Tak, jak to tady vypadá? Hele, moss brick, teda moss stone. Tak, a zkusíme to teda miner. Mám všechno? Mám. Tak, a když to teďka teda vykopu tamto, ale vložím tam tento nonce. Dej mi ho. No. A vložím sem tohle. On se zase nabije a měl by těžit klasický prostě suroviny. Hele. Alabaster, to také srovnám. Co to ještě bude těžit? Hlínu to bude těžit, tak to je trošku trapný. Ale jelikož tam mám ten žlutý bazmek, tenhle ten žlutý, tak to bude zase zvyšovat šanci na těžbu písku, takže budu mít další jakoby písek. Jo, hardened clay, grass block. No uvidíme, co to všechno bude těžit, to zjistíme časem. Já jsem si chtěl jít kouknout, jak jsme na tom se sklem. A pěkný, to je podle mě docela slušný, že nám to jede zadarmo v podstatě, no tak jako na elektřinu to jede, ale že to generuje samo, to je podle mě také dobrý. Také jsem s tím spokojený. Jak jsme na tom tady s kapacitou, jak jsme vycraftili tu solárku, tak už to vypadá líp. Ty solárky jako žerou fakt dost materiálu. No dobrý. Takže takhle jsem s tím docela spokojený. Co teda potřebuji na další solárku? To dřevo. Dřevo, železo. Dřevo, železo. Co sklo? Jo, sklo. No, 700 skla, tak to ještě nemáme. To je nějakých 20, teda 15 taků třeba. Takže tak. Dobrý, já tohle to asi tam nechám vedle toho, abych to mohl kdykoliv změnit, že to tady někam plácnu. Třeba sem. A teďka prostě budeme těžit tímhle tím. S tím, že by to mělo protěžit i clay, který nemám. Takže uvidíme. Blue dirt, bazalt. Zatím to teda netěží moc koblu, což mě trošku překvapuje. Ale OK. Hele, marble, ten se bude určitě hodit někdy na stavbu. Tak. Dobrý, já bych to asi ukončil. V příštím díle už taky vím, co budeme dělat, takže se na to pak vrhnu. A já se vám rozloučím, děkuji za lajky, za odběry, za komentáře, případně nějaké návrhy. No a u dalšího dílu se na vás budu těšit, takže se mějte krásně a ahoj!